Vážení diváci, vítejte u listopadového vydání Rožmidalské brdny s Tomášem Belkou a Davidem Josefem Trčkou. Dobrý den. V první řadě bychom rádi připomněli, že tento měsíc bude po dvouleté pauze opět zahájena plesová sezóna. 12. listopadu rybářským plesem a hned o týden později, tedy 19.11. Rožmitál čeká tradiční skautská veselice, letos na téma filmu Rebelové. Pojďte se s námi také zavzpomínat na skvělý rok 1968. Kde Krom toho, že v půlce listopadu začnou plesy, tak konce měsíce také začíná advent. Už je to tak. Konkrétně v Rožmitále proběhne zahájení adventu 26.11. v rámci vánočního jarmarku lidových řemesel. A komu se nechce courat po stáncích nebo trsat na plese, může se vydat třeba za sportem, a to hned 5.11. na závody cyklokrosu nebo během měsíce zajít podpořit na stadion rožmitálské fotbalisty. Nyní se podíváme na první start rožmitálského wintercupu v rallycrossu, který se konal v kasárnách 29. října. Na místě byla naše nová posila Vašek Holub. Dne 29. října se v prostorách bývalých rožmitalských kasáren rozezněly zvuky burácejících motorů více jak 50 vozidel. Za jejich volanty seděli závodníci všech věkových kategorií, ve věku od 3 do 70 let. O této akci nám více prozradil hlavní organizátor Jiří Matěj. Můžu se zeptat, kolikátý je to ročník? Je to 9. ročník zimního wintercupu. Super, a kolik je dnes startujících? No, něco mezi 50 a 60. Máme tady strop 60 a myslím, že je tady, a teď bych nechtěl kecat, 53 aut cca. Jak celá tato akce vznikla? No, jelikož jako s klukama, s mýma dětma jezdíme mistrovství republiky, tak vlastně přes zimu se nic nekoná. Tak aby jsme vyplnili zimní přestávku, tak nás napadlo jezdit tady, naskytla díky Jirkovi Sadílkovi úžasný areál, vlastně, kde se dá jezdit i na ledě, to je největší zábava, proto se to jmenuje Winter Cup, i když dneska ten sníh určitě čekat nemůžeme. Takže vlastně je to v rámci vyplnění té zimní přestávky. Po kolikátý se účastníte právě vy? Já tady začínám 7. sezonu. Závodilo se v 6 kategoriích a právě na konci října to bylo první z celkem 6 závodů. Znovu závodníci usednou za volanty svých strojů v kasárnách 26. listopadu, poté na Silvestra, tedy 31. prosince. Další závody pak proběhnou už v roce 2023, a to konkrétně 28. ledna, 18. února a 25. března. Tento ročník se náramně vyvedl. Příští měsíc se sejdeme znovu tady. Pro Rožmitalskou brdnu, Vašek Holub. A na závěr vás vezmeme na akci Rožmital plný strašidel, která se konala rovněž 29. října a trhla hned několik rekordů. Strašidla v Rožmitále způsobila kolaps. Asi takto by se dala celá akce shrnout, neboť takovou účast pravděpodobně málo kdo čekal. Proto v době konání akce najít místo k parkování v centru města bylo nemožné. Podle odhadu zámkem prošlo během akce přes tisícovku lidí a taky původních 200 mapek, které dostávali návštěvníci, aby věděli, kde hledat pomoc pro záchranu bílé paní, zmizelo během chvilky. Kyselina! Oj, teď je otrávený! Ona je taky otrávená! Jako bývá taky otrávená, ale ne takhle! Je otrávená úplně! Přítomná skautská kavárna své odhady přepočetla na mléko, kdy za první 2 hodiny do kávy návštěvníkům rozlila přes 19 litrů mléka. Na závěr nám nezbývá, než organizátorům popřát, aby příští ročník byl stejně úspěšný, jako byl tento. Za Rožmitalskou brdnu, Viktor Kanec. A to je pro tento díl vše. Za Rožmitalskou brdnu Belka Tomáš a Trčka Josef David. Naschledanou. Já jsem chtěl říct, že už je 8, já jsem si právě myslel, že jako s tím časem. Protože já potřebuju to.
Mě dávají v 8 hodin případy prvního oddělení. No, tam já jdu taky. Jako, že už pro tebe taky jdu? Na výslech to bude.